datem 28. října. Onen den se zapsal tučným písmem do hlavních milníků posledních 100 let naší země. Vznikla Československá republika. Pojďme společně zavzpomínat na významné brodské rodáky, kteří psali svůj příběh souběžně s příběhem naší republiky, protože to byli i oni, kdo dali pilíře naší historii. Ve městě nesoucí název Německý Brod s 10 000 obyvateli byl starostou Eduard Schubert. Velký to člověk, který se zasloužil o industrializaci Brodu a dal základ jeho průmyslovému rozpuku. Byl to právě on, kdo obohatil místní panoráma o budovy, které můžeme obdivovat i po 100 letech. Sokolovna, obecná škola, gymnázium, poštovní úřad. I když z Schubertovy iniciativy byla zřízena tzv. Aprovizační komise a městská prodejna základních potravin a životních potřeb, taková idyla to za války nebyla. Díky této iniciativě se mu za války podařilo ochránit obyvatele města před nejhoršími důsledky bídy a podvýživy. Václav Klufáč je dalším významným rodákem z Brodského Luna, který se aktivně zasazoval v boji za svobodu. I přes věznění za první světové války to jeho ducha nezlomilo a po svém propuštění dále aktivně prosazoval své národně socialistické ideje. Vůdčí osobnost a hrdý vlastenec, který jako první v historii zasedl ve funkci prvního československého ministra národní obrany. Filmového zpracování světoznámého vojáka Šlejka se zhostil Karel Noll, brodský rodák a blízký přítel Jaroslava Haška. Karel Noll si zahrál Šlejka i ve svém rodišti počátkem srpna 1922. A ačkoliv byla Nollova postava černobílá a němá, jeho interpretace nebyla do dnešních dnů překonána. Shoduje se kritika jednoznačně. V dělnické kolonii na Kokoříně v Německém Brodě se do chudé rodiny narodil Josef Šoupal. Doba, ve které vyrůstal, byla názorově a politicky dosti vyhraněná a on se navzdory vidině slušného a zajištěného života po necelých 20 letech rozhodl dát na dráhu radikálního komunisty. Součástí jeho boje proti systému byla likvidace 3 osob, které pro něj představovaly zhoubu jeho ideálu. Jeho první a poslední obětí však byl ministr financí Alois Raší. Šoupala zadrželi jen několik minut po spáchání atentátu a vzhledem k nízkému věku nebyl odsouzen k trestu smrti, ale podstatnou část života strávil za mřížemi. Šoupal byl propuštěn v roce 1943 z vězení a vrátil se do Brodu. Po válce se odstěhoval na sever do pohraničí pod jménem Ilja Pravda. Únor 1948. Poválečná doba pro náš národ neznamenala mnoho klidu a naši zemi přinesla politický převrat, známý jako Vítězný únor, tedy nástup komunistické totality a připojení k sovětskému mocenskému bloku, který se unesl útlak obyvatelstva, ekonomický úpadek a obrovskou migrační vlnu. Tyto změny se unesly i spoustu změn pro Německý Brod. Ten získal 5. května 1945 lidovým hlasováním přívlastek Havlíčkův na památku význačného vlastence, politika, novináře a spisovatele Karla Havlíčka Borovského, čímž získal své současné jméno. 1968. Nádech čerstvého vzduchu, naděje a probuzení v podobě pražského jara byl pokusem uvolnit režim a urychlit proces demokracie, po které celá naše vlast lačnila, což se nesetkalo s pochopením na sovětské straně, která na naše hranice poslala tisíce vojáků Varšavské smlouvy a zahájili okupaci státu. Boj za demokratický stát to byl ještě dlouhý. Na jeho konci však vyrostla samostatná Česká republika. Nové společensko-politické proměny po listopadu 1989 se promítly i do státoprávního uspořádání Československa.
V roce 1993 se Češi a Slováci vydali každý po samostatné cestě budování vlastních států. A Československo se po 75 letech pokojnou cestou rozdělilo. Tři čtvrtiny století trvající období společné republiky nepovažuje však ani jeden z národů za promarněné období. Vzájemnou spoluprací v podstatě navazujeme na ty nejlepší ideje velkých Čechů a Slováků z roku 1918.